Vítám vás u dalšího videa, je 11 večer, já běžně točím maximálně třeba tak do 8, protože pak jsem trošku méně použitelný a jsem županu, takže to jdu napravit. Jestli jste si doteď nevšimli, fakt mám rád černý věci. Bože. Trika, černý trika. Fakt předem sorry, jestli budu v tom videu nějak ospalej, ale nejde to zřídit jinak, protože momentálně je pátek a tenhle víkend jsem pryč a věci, které se chystám v dnešním videu dělat, jdu udělat jedině teďka. Musím vám ještě něco říct, než začneme. Takhle momentálně vypadá můj mikrofon. To je zatím docela přirozený, že jo? Tohle je hrníček. Tenhle ten setup mi připomíná tak rok 2015. Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme pátý díl našeho let's play Clash Royale. Kdy jsem vyloženě neměl rameno, teďka ho mám, jenže včera v noci, byly třeba 2 hodiny ráno a najednou prostě BOOM ráno jak svině, jo? Rameno vystřelilo ze stolu normálně, i s mikrofonem. A prostě... Teďko čekám na jednu součástku, která mi přijde a momentální chvíli nemůžu používat rameno a mám mikrofon v hrníčku. Takže já se k tomu takhle hezky přisunu a tě mě slyšet. Takže tohle byla story. Chtěl bych poděkovat hrozně moc za podporu, který se mi od vás v poslední době dostává. A jsem hrozně rád, že vás videa baví. Doufám, že vás budu bavit i nadále. Dneska nebudu žebrat, uvidíme, kolik tady toho bude, jaký bude hodnocení dnešního videa. Ale pokud mi chceš přihlásit odběr, ten mi přihlásit můžeš, protože já nevím, protože je to zdarma. A můžeš si podívat dolů do popisku, kde najdeš odkaz na merch anebo odkaz k aktivaci členství. Děkuji všem členům. Dneska bude tohle video hodně nákladný a. Vím, že tohle z toho video bude i hodně úspěšný, vím to prostě předem a jo, možná jsem zrovna na tohle video mohl být líp připravený a nemusel jsem u toho usínat. Vidíte to taky, jak to problikává, nebo to jenom dělá můj telefon? Definitivně mi odchází telefon a já si hodlám koupit novej v hodně blízké budoucnosti. Doufám, že to bude do pár dnů. Unboxing na mobil, který se hodlám koupit, samozřejmě natočím. Myslím si, že vás to bude zajímat. Co se v dnešním videu chystám udělat? Ano, doopravdy, v dnešním videu se chystám utratit 1300 korun. Pamatujete si na poslední takovýhle jakoby Brawl Stars video? Dali jsme se opening, snad ten nejdražší na tomhle kanále. Přesně tohle jsem tam řekl, no. A tak nějak se jmenovalo i to video, tak... Pak jsem tam řekl ještě jednu věc. Tahle oferka se vyplatí trojnásobně, což znamená, že její reálná hodnota je 1500 korun, což, pane bože, kdybych dal takovou částku do hry, do mobilní hry, v jeden den, v jeden moment, tak bych se asi oběsil. Jo, tak tu taky poruším. A to jenom kvůli týhle z té debilní special oferce, ve který je Leon a Shark Leon, jakožto skin, za 429 gemů. Já jdu prostě teďka utratit 500 korun za... legendárku do Brawl Stars, chápete to? To je... Ne, jako je to fakt hrozný, možná to tím, že jsem ospalej, třeba mi tohle všechno dojde až ráno nebo při editaci dnešního videa, takže pokud mě chceš podpořit a chceš, abych kupoval víc těchto oferek, navštěv popisek, tam si určitě vybereš způsob, jaký mě můžeš podpořit. 1250 gemů za 1290 korun. Má tam být 30% extra gemů, takže by se to mělo vyplatit, protože běžně byste za 1290 gemů měli 950 gemů. A za tenhle obrovský počet gemů já koupím tu special offerku s Leonem a skinem na něj a zbyde mi nějakých, já nevím, 800 gemů. Vůbec nevím, co s nima budu dělat. Nejspíš za ně koupím nějaký skiny nebo nějaký token doublery, třeba nějaký čestky. Schválně můžete napsat do komentáře, co vy byste dělali s 800 gemama. A kdybyste měli na svém účtu. Nikdy v životě jsem neudělal dražší nákup, nikdy v životě jsem nedal do žádných super serhledy tolik peněz najednou. Doufám, že to je poprvé a naposled. Probíhá zpracování a... Neříkejte tohle mý mamce. 1250 gemů je mých a teďka už mi tady zbývá jen skoupit všechny 4 oferky, které teda jako opravdu skoupím. Všechny 4 v dnešním videu. Nebylo by rozumnější nejdřív koupit ten megabox, kde by tam třeba náhodou padl ten Leon? Já si myslím, že jo. Takže prvně otvíráme tady ten megabox. Už teď vím, že tam samozřejmě nic nepadne. Takže jsem to proklikal, bylo to úplně zbytečný. RIP 1500 starpointů. Pak je tady ještě big box za 500 starpointů, který vezmu taky, protože prostě jsem si řekl, že skupím všechny oferky, které tady uvidím. 1278 gemů, pane bože, to je tak strašně moc, tak divně kouká. Takže, co koupíme teďka? Koupíme 900 token nebleru, protože vidím, že jsou zlevněni a protože je tady na to akcička. Teďka, dámy a pánové, jdeme koupit Leona. Je tam teda klasické Leon, je tam Shark Leon a stojí to 429 korun, což má dohromady hodnotu něco asi k 600 našich korun. Prosím, sledujte moje videa i nadále a bavte se u tohohle konkrétního videa. Pokud se vám líbí, kopněte tam like, teď je ta správná příležitost, protože... Tohle je pro mě fakt special okamžik, Leon je karta, kterou si přeju už strašně dlouhou dobu a pořád mi nechtěl padnout, takže bez dalšího okecávání. 3, 2, 1.
je tam Kulišák. Je to můj druhý legendární brawler. Pak už mi bude chybět teda jenom Crow, který... To já jsem se lekl, že tam je nějaká další legenda, mě nedošlo, že se i ten skin bude točit. Takže mám Leona, na ně mám teďka i skin a přemýšlím, jestli bych rovnou nekoupil i nějaký skin za ty gemy, co mám, ale žádné z těchto skinů se mi nelíbí, takže nic takového dělat nebudu. Nevím, co teďka budu dělat s těma gemama, nechám si to na později, nechám si to hezky proležet v hlavě, mezi tím si pročtu taky vaše komentáře a vaše tipy, co bych s těma gemama měl dělat. A podíváme se teda na toho legendárního Kulišáka. Mám 27 z 28 brawlerů, fakt bych byl rád, kdybych měl tu sbírku plnou. Jak můžete vidět, je tady teda Leon, Stealthy Assassin, hodíme si na něj rovnou Shark Leon skin. Máme ho teda na jedničce, takže se dá říct, že bude ještě pěkně slabý. Já si fakt si strašně moc zkusit jeho superabilitku. Pokud nevíte, Leonova superabilitka zapříčinuje to, že se ten brawler zneviditelní a nejúčitější to je, když zalezete do křoví, v tom se zneviditelníte a pak druhým možným výstupem z toho vyskočíte. Já jsem třeba za Leona nikdy pořádně nehrál, já to prostě znám jenom z té training cavey. To je úplně hustý, to mě tak strašně baví, ale jako ta trla mě tady docela nahání. Oni jsou docela agresivní tady všichni. Oni mě fakt jako nemají rádi. S tím, že superabilitkou se u Leona úplně nevyplácí plácat a lepší je s ní počkat na nějaký vhodný momentos. No ale ten jde po mně, ten Mortis. Je to úplně jasný, že půjde po mně. Proč mě nezabili ještě kluci? Proč? Já musím pryč odsaď. Já nevím, kam jsem se to dostal. Já vůbec nevím, proč tu jsem, ale je to neskutečný sandwich. A jakoby tahle hra třeba vůbec nikam nevede. Já jsem se zneviditelnil a hned jsem se odviditelnil, protože vlastně v moment, kdy použijete Leonovo superabilitku, jste neviditelný a vystřelíte, tak mu automaticky a i hned ta superabilitka skončí a vy se zase zviditelníte, takže opravdu si zvažte dobře, kdy se budete chystat z té superabilitky vylíst. Tak, sebral jsem Power Potion, jestli se tomu tak dá říkat. Wow, tak jsem nepůjdu, mohl bych se pomstit tomu Frankovi, který mě tady jako docela týral ze začátku. Tady máš, Franku. Tady jsem... Ne, tak to jsem myslel, že jsem mrtvej teďka, ale to jsem regulárně myslel, že jsem mrtvej. Zalezeme do křoví, aktivujeme si to a teďka uteču, ale úplně třeba na druhou stranu mapy, jenom proto, aby mě neviděla. Ne, na druhou stranu mapy, já jsem se prostě schoval do křoví, ok, i to je možný, i to je dobrý způsob. Ona ví, že tady teďka v tom křoví nikdo není, protože ho kontrolovala a myslí si, že jsem dole. Ale já nejsem dole, já jsem ji šikovně v oběh. Mortis udělal to samý a teď třeba nevím, jakoby kdo z koho, kde se schovává. Jsme tady ještě čtyři, takže tu ještě běhá někdo čtvrtý. Tři lidi, dva lidi a samozřejmě to vyhrála Tara, která je popustěná, takže si hezky zatočíme, necháme se zabít. Ne, jo, už jsem myslel, že bude tančit se mnou a že tuhle hru prodlouží na dalších pár minut. Každopádně druhý místo je moje, 8 pohárků je mých. Tato hra byla fakt divná, ale jako, teď jsem chtěl říct, že jsem jako fakt šťastný, že jsem se nedostal do minusu, ale... Honzo, máš Leona, který má 0 pohárku, tak nebuď debil. Je teda na jedničce, je ještě dost slabý, ale já jsem prostě už jenom nadšený, že za ním můžu hrát a že to není v training cave. Takže prostě pro mě je to fakt zážitek tohle. Čestku teda nesundá na 3 výstřely ani náhodou. Potřebuje k tomu výstřel ještě čtvrtý. A otravuje tady 8-bit, takže zalezu takhle za tuhle čestku, použiju jako štít. A v moment, kdy máte jeden power cube, to pořád nestačí, abyste zničili čestku na 3 rány, bohužel. Takže se s tím dám trošku na čas. Bibina samozřejmě půjde tady pro Potion, s tím já počítám. Ten 8-bit je docela jako nabustěný. A jakoby já se snažím utíct od té Bibiny, protože mi úplně jasný, že po mně teďka nepůjde, protože by to bylo jakoby docela divný, když by musela přiběhnout celou mapu, aby se ke mně dostala. Ale počkat, tady to bude dost zajímavý fight tady dole. Takže já si počkám, jak to mezi těma dvěma kulišákama dopadne. Pokud se bude schylovat k nějakému velikému boji, tak tam naběhnu a zabiju je oba dva. Na 8-bita fakt utočit nechci. Další. Aha! Rozumím, už jenom v tenhle moment vidím asi 3 nebo 4 itbity, tři itbity vidím. Myslím, že jeden sebral boost a nejspíš jde po mně. Ne, ok, týpek vůbec neví, jak se to hraje, anebo má prostě stejný poskytovatele internetu jako já, protože ho vůbec nezajímám, což je hodně pozitivní. No, možná se o mě začal zajímat. Ne, v pohodě, dáme další hru, já se nezlobím. Já jenom doufám, že matchmaking bude fungovat v těchhle hrách tak, že budu mezi svejma a že tady budu potkávat taky brawlery, který mají power raid. Tenhle ten Mortis, jako, já si myslím, že on mě může zabít na tři hity. No tak, to jsem třeba úplně, ale totálně, ne, hej, on mě mohl zabít, proč to neudělal? Jsem chtěl říct, že jsem to úplně pokazil, ale on to pokazil jako třeba tak 6x víc.
teď se sekl o ten roh a mám pocit, že kdyby se nesekl o ten roh, což je samozřejmě velká a hrozně častá chyba, když hrajete za Mortise. A kolikrát ani ne vaše, tak jako kdyby tam o to nezasekl, tak by mě zabil. Svědí mě nos. Seberu si tady čestku, dokud nikoho nezajímám. Ohohoho, máme tady boosta, nevezme mi ho někdo, nevezme mi... Ohohoho, tak to ne, tak to ne, tak to ne, tak to ne, tak to ne. Se super abilitkou chci fakt počkat a chci si někoho fakt překvapit, protože vám chci ukázat, jak dokonalý nástroj, dokonalý vražený nástroj Leonova super abilitka je. Nebo s ní prostě můžete snadno utéct, takže si to ukážeme asi někdy jindy. Ok, jsme tu poslední tři, což znamená, že tady bude fight mezi těma dvěma. Už fajtěj, on má 100, ne, on měl tak málo HP, no tak teď jsem mrtvej, to už jako, to vyloženě nemusím hrát, jo. Na range máme poměrně stejný. On teďka může vyloženě jenom čekat, jedině, že bych si nabil super abilitku a nějakou překvapil. Nebo čapnul boost, to mě nenapadlo, to je jakoby taky možnost, no. Pojď. Ne, to jako tam byl fakt moc velký rozdíl v síle, on měl prostě 9 power cubů. Ne, v moment, kdy jste v křoví, zneviditelníte se. A hezky si docupitáte z záda vašeho nepřítele. To je pak slast zabíjet. Jakoby, ještě jsem neměl tu čest to zkusit, ale co jsem to sledoval takhle z kompilací na YouTube od lidí, co Leona mají, tak teda ty si to hodně užívali, tyhle cápci. Proč tam leží ten power cube? To je jako nějaká past, nebo si to můžu čapnout? Děkuju. V případě si vezmu tohle. Ohohohoho, já se dojdu pro nápoj, ale nepoužiju ho na hráče. Možná dělám velkou chybu, možná ne, ale já chci rychle zničit tadyhle ty čestky, chci si je sebrat. Protože to mi pomůže do budoucna víc než nějaký nápoj. Takže seberu ještě tuhle tu čestku, možná ještě stihnu tuhle tu, pokud mi ji A-bit nechá. Vypadá to, že nechá, protože má tamhle dost starostí s Piper. Sedmý power cube je můj. A tadyhle ta hra vypadá už mnohem, mnohem líp, ale potřebuju syna. Ty vole, já jsem se nechal tak hloupě zabít, panebože, já jsem tak hloupej. Tak jako tak třetí místo, dobrý jo, nešel jsem do mínusu, nejsem mezi posledníma, ale pořád, já nechci ten bronz, já chci zlato. Mám nabitou super abilitku, Bibino, díky, pomohla jsi mi úplně maximálním způsobem. Já se teďka tady někoho vyčíhám, někoho, komu pak budu moc skočit dozad, někoho samozřejmě, koho budu moc zabít. Hele, ale tenhle ten je hrozně low, oni jsou tady všichni hrozně low, pojď. Yes. Ho. Ten je hrozně nabustěný. Pomoc. Můžete mě nechat nabít si moji super abilitku a použít ji na vás. Prosím. Byla to chyba to koupit, jako... Já jsem spokojený, že mám Leona, jo, ale... 1300 za pár gemů a za legendárního brulera. On o mě neví, že jo? Kurňa, teď jsem se prozradil. Teď půjde pryč? Hej, já jsem ji třeba úplně ukradený. Je úplně jedno, že mám nějaký boost třeba. Teď ji můžu tak snadno zabít, chcípni! Tady máš. Haha, takže mám 4, tady si čapnu hezky pátej. Největší paradox by byl, kdyby mě zabil ten druhý Leon, který použije svou superabilitku. To by byl tak smutný třeba, kdyby se mu to povedlo. Ne. Jo, superabilitka. Teď to nepokazit. Tak, budu kontrolovat všechny křovička kolem sebe, ať mě nic nepřekvapí. Cítíte tu sílu? Jo, já taky. Koukejte, použiju superabilitku. Vlezu před něj a prostě ho zabiju. A on tady nikdo není. Aha. Čapnu boost. OK. A třetí místo. Mně to pro tohle video stačí. Já jsem si to splnil, ten kill jsem udělal. Tohle je všechno z snad nejvíc drahýho videa, který jsem kdy na svůj kanál udělal. Doufám, že jste si ho užili. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste sledovali dnešní video, pokud se vám líbilo. Byl bych hrozně moc rád, kdybyste ho podpořili lajkem. Pokud byste chtěli více videí na podobné bázi, tak se rozhodně podívejte do popisku, kde najdete odkaz na merch nebo odkaz na aktivaci členství, která přináší spoustu skvělých výhod. Takže pokud mě chcete podpořit, určitě zavítejte tam. Mi odběr. Jo. Tohle je teda ode mě všechno. Já vám hrozně moc děkuji, že jste se koukali. Těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.